Uchtein je zřícení na hradu jihovýchodně od Konstantinových lázní v okrese Tachov. Stojí v lesnaté krajině Plaské pahorkatiny na ostrožně nad potokem Hadovka v nadmořské výšce 425 metrů. Od roku 1964 je chráněn jako kulturní památka. Hrad Uchtein byl založen v době okolo roku 1300. Jeho zakladatelem byl Jetřich z rodu Hroznatovců, syn Jetřicha z Krašovic. První nepřímá zmínka o hradu pochází z roku 1319 a nachází se v listině, podle které tepelský opat Vyšemír Jetřichovi a jeho synu Sezemovi pronajal 3 vesnice na dobu 10 let. Další nepřímá zmínka se nachází v predikátu bratrů Jana, Jetřicha a Půty z roku 1366, kdy uplatnili své patronátní právo k Líšťanskému kostelu. V roku 1379 byl jediným majitelem hradu a vesnic Břetislav, Hradiště a Líšťany Půta z Uchteina. Někdy po roce 1409 však Uchtein postoupil bratru Jetřichovi II., který se stal zakladatelem hlavní rodové linie pánů z Uchteina. Zemřel po roce 1417 a majetek zdědili jeho synové Burian a Jan starší z Uchteina. Hlavním Burianovým sídlem byl zpočátku hrad Rapštejn a později Breitenstein. Na začátku husitských válek hrad obléhlo vojsko Jana Žižky z Trocnova. V roce 1439 sídlil Jan na Uchteině, ale po jeho smrti hrad zdědil Burian. Ke Burian II. Dával přednost Breitensteinu. Oženil se se Sidonií z Ortenburgu a měli spolu 5 synů. Krištofa, Jindřicha, Jetřicha, Wolfa a Jana. Podrobnosti o rozdělení rozsáhlého rodinného majetku nejsou známé, ale 4 z bratrů do roku 1530 zemřeli a Uchtein tak připadlo Wolfovi z Uchteina. Na hradě nesídlili ani Wolfovi bratři a v roce 1503 jej využíval jejich příbuzný Jan Všerubský z Uchteina, kterému hrad sloužil jako pevnost v soukromé válce s knížetem Jiřím Saským.
Roku 1549 jeho syn Viktorin prodal hrad se dvorem a pěti vesnicemi za 3250 kop českých grošů Hanuši Elpognárovi z Dolního Šenfeldu, který ji připojil k bezdružickému panství. V letech 1549 a 1566 byl hrad ještě udržován a zcela opuštěn byl během 30leté války. Dominantou hradu je čtverhraný Bergfried se zaoblenými nárožími. Do věže se vstupovalo portálkem vybaveným padacím mostem, který byl přístupný pomocí prampouku ze sousední budovy nebo parkánové hradby postavené kolem věže. Ta jižně od věže vymezuje malé nádvoří. Bergfried byl postaven až v průběhu čtvrté stavební etapy v prostoru zbouraného severovýchodního nároží jádra. I věž vznikla během několika stavebních fází. Zatímco trámy původního krovu byly dendrochronologicky datovány do let 1421 až 1422, trámy z nejvyšší úrovně věže pochází až z období po roce 1485. Jako doba výstavby věže se obvykle udává přelom 14. a 15. století, ale je možné, že byla založena už kolem poloviny století 14. Na věž navazuje obvodová hradba, která na severní a západní straně obsahuje nejstarší dochované zdivo na hradě. Její zaoblené nároží je však mladší. K hradbě přiléhala menší budova se dvěma plochostropými podlažími a polopatrem či ochozem, na jejímž místě byl později, současně se stavbou věže, postaven severní třípatrový palác. Jižní palác vznikl při páté stavební fázi a využil starší konstrukce, ke kterým patří rozměrný sklep s valenou klenbou. V přízemí paláce se nacházely dvě místnosti. V prvním patře byly nejméně tři pokoje včetně roubené komory na západní straně. Nejspíše současně s výstavbou paláce byla zvýšena věž a v úrovni jejího druhého patra proražen nový vstupní otvor, který ji propojil se severním palácem. Během pozdně gotické přestavby byly zřejmě drobně upraveny oba paláce a zesíleno opevnění vstupního nádvoří. Tam byla vybudována rozměrná střílna a střelecký ochoz hradby, který se napojoval na roubené nebo hrázděné patro parkánového křídla. Poslední stavební úpravy proběhly v první polovině 16. století a měly především údržbový charakter. Dnes je tato památka hojně využívaná k návštěvě turistů, kteří mají rádi historii, ale i nádhernou přírodu.